podnikání je, že to, co se vám povede vám, a to, co si pokazíte sami sobě. My jsme bydleli na statku, který má nějaké polnosti, a bylo nám líto, že by je měl obdělávat někdo jiný, než někdo, kdo žije na tom statku. Takže jsme na tomhle začali stavět naše podnikání, že jsme začali sázet ty levandule a k tomu se vybízel další aktivita jako kavárna, kde budeme prodávat ty naše produkty, které vytvoříme a vypěstujeme. Přijde mi to zároveň jako skvělý nápad spojení něčeho unikátního, skvěle našel způsob, jak se odlišit od ostatních kaváren, které vznikají stovky denně, všude, a zároveň využil své zkušenosti, které měl z práce z hotelu, a spojil to s rodinnou tradicí. Chodí k nám velká spousta lidí, já z toho mám obrovskou radost a hlavně k nám chodí na levandulové speciality, jako je naše levandulová limonáda, káva, čaj, a dokonce přidáváme levanduly i do naší bábovky. Díky té výhře nám chodí lidi, kteří by normálně nikdy nepřišli. Je vidět, že třeba na 80% jsme na turistech u nás, kteří se o nás dočetli a dozvěděli o tom, že tady děláme něco výjimečného, a nějakých 20% jsou zádržáci, kteří by byli běžně, ale ty by asi nestačili.